Takže vážení a milí, já vás vítám opětovně na Twitchi. Já se nemůžu říct na YouTube, na Mixeru a na všech platformách, kde streamuju. I když to tam je prostě označený, i když jsem to savenul, i když to bylo poslaný tam, kam to má být poslaný. Tak jo. Přeji vám předem krásný svátky, protože dneska máme 18. takže brzo budete saňkovat na vodě třeba. Nazdar, Famino. Sleduju všude chat, protože ta služba si je totálně už na draka, tak to komplikuje úplně všechno. Ale to jsem domluvil, co jsem chtěl domluvit. Pokud pan mistr bude mít klíč, tak dáme i online. Zatím budu hrát prostě, jak mám v plánu, budu hrát svůj si. A poslouchat u toho budu hudbu. Ještě aby to byl takový větší challenge, tak prostě nemám zvuk ze hry. Mám ho, ale nemám sluchátka. Jo, takže asi tak. Já pojedu na ten otazník. Ježišmarja, to bude kotel. A nebojte se ptát a psát. Taky tady už nevidím u nás. Vystupuju z auta, jsem jenom jedinej. A tady motorku. No to je špatný, to je špatný. OK, já si mám list. Počkej, dobrá, když budou nějaký dialogy, tak to budu vypínat, jo? Come on, my throat's dry as a motherfucker. Why? Is your mother dry when you... Ty vidíš, ty má další svátky, chápeš to? Nothing. Well, it didn't sound like nothing. All right, it didn't seem like nothing. Já jsem ti říkal, že máš koupit koule. A ty si je nekoupil. Počkej, mám je v krám. Jo, já mám čekat. Creepy old motherfucker. That's right. No, tak to asi nevím. Old. Vypadá jako Pikachu, když šel z práce po noční. To prčice, já si vezmu koule. A že ní nevíte... Nevíte, jak se skoupuje, protože to je fakt trapný. Tohle to je jako kdybych hrál Mario, ne? Říká, kde jsou ty odsasové? Tamhle, to je celá peklo, jako hraju to fakt bez sluchátek, já vím, že mi to nevěříte, ale to je úplně jedno. Čau, pero. Jeden do řady, tak pěkně pokosíme. Ano, tyhle, co to bylo? Tak, vůbec nevím, asi si něčeho šňupnu. Můžu utíkat, fajn, aspoň že můžu běhat, tady by měl být ještě jeden. Hej, odsas! Dobrý. Na rozloučení postavím ti potěšení, postavím ti dubový haj, aby si věděla, že jsem tady stál sám. Však moje míření, to je takový souznění, všichni zdrhli a tak jsem zůstal sám. Počkej, on má fakt nějaký halucinace. No. Ježiš, já si rozbil motorku, počkej, kam lezeš? Ty máš do zadečku, kamaráde. Kolik máš ještě hápek? Moc ne. Měl bych se soustředit. Ano, to bylo to soustředit.
Já to budu hrát jenom s hudbou, co slyším ve sluchátkách, třeba to půjde lépe. Kamarádi! Oj. Možná mohl chvíli taky nahoru, ne? Jo, on je fakt nějaký zčazený, co mu to bodli? Jako vosu. Okay. Aha. Jak chcou. Jo, on spadne ze střechy, no to snad není pravda. Ještě udělá kotou. Ano, teďko to tady bouchne. Protože já se odsaď nedostanu, tak se musím zabít. Nemůžu se zabít. Ještě pojďte, prosím. Haló. To se musí stát jenom mně. Já jsem tady. Dávám pizzu zadarmo, klidně i mraženou, přes zubu. Dělej, pojď. Ježíš Maria. No, děkuju. Tebe, kde seš? Oši jsou tady. Okay, někdo nám mě cíví ze zhora. Talgon! Tyve, co to je? To je kurňa hnusný. Fucking heda, vole. Lásko moje. Já stůňu. Avšak nevím dál. Kde jsou kulky, abych povstal? Jo, zase chcípne! Co to je za toho zagarda? Tyvole, on je fakt zčazenej. To je jaký jehlou proti zdi. Kde jsou? Cipani, pojďte! Masary naprvděnej. Přišel o tři streamovací služby. Ty vole, kde vás je méně? Wow, jeden do druhýho, pojď! To nedám! Nemám hapka, kurňa! Ježíš, šotolina, vole! Jde. Třeba to má nekonečný zásobník. Já se nedivím, že to je bez zásobníku. Tak, skoro na to není vidět, OK. Já jsem ostrostřelec. Tak, tak pojď. Ježíš. A jsem tu zcela sám. Tak pojď, bejku! Kde seš, ty vole? Šulino! To se nepřebíjí? Tyve, to je nějaká halucinace? Oči! Jeden po druhým, prosím. Máš být na Vánoce velice připravený. Kam zdrháš? Potřebuji šunku. Hej, kojote, sežer ho. A jebat na něj.
Dětský obsah dneska skončil, já jsem tu teďka sám. Dětský obsah s tebou se loučí, svoboda tu začíná. Tu, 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 tu. Dáme si nějaký roček. Pojďte, Leši, pojďte. Musíme odsaď, tady je to se mně drog. Nikdo mi nepíše. Hej, to je moje, vole! Teď jsem si ho koupil, kde seš, pojď se, kde seš. No hlavně, že utečeš, ty kokos. Jo, tak co to je za automobil? Sousede, já jsem vám chtěl dát dárek, ale vy jste nějaký svetlej. Jde spíš dneska o hudbu, že jo? A abych já byl slyšet. Přeju tě krásný den a díky za to. Vše je OK. Já mám ještě přitlačit na hudbu. Jsem rád, když komentujete, protože já můžu se orientovat a můžu to přizpůsobit. Ale když všichni se bojí, tak ani klacek nestojí, protože už zmrznul. Tak, chce se nepojdu pěšky od benzínky, ne? Víte, jak je to daleko. Vždy na YouTube řvou, že to není slyšet. A nebo že je to překřičený. Ale přitom to překřičené není. A, vítej doma. Yes, sejre. Tyve chodí jako kdyby měl lepru, nebo já nevím. Počkej, už se zase budou prát. Ne, nebyj mě. Já jsem nedonesl. Ale proč? Nedonesl jsem ty vánoční ozdoby. Prostě jsem to nedal. Pojď dovnitř, prosím tě. Pojď. On, proč mu vždycky natáhne, ty vole? Tohle nechápu. Dobrý, já to přeskočím. Tohle mě nebere. Aha. Do nějakého pitomýho parku. Prdlačky. Dneska jsem fakt vytočený, protože streamuji jenom na jednu platformu. Víš, že bych byl jako vyrageovaný, vytočený totálně, ale... Štve to, že jo? Mnozí si myslej, že jsem prostě přestal streamovat na ostatní platformy a takovej já nejsem. Já, yeah, kulejda. Medaj vlku, lejda. Celá blbě vyřešený zvuk, co jsem koukal na stream. Skvěte Ačka. Je... Když tu prší. Pojď, potoď se. Já musím jít v tomhle křápu, nebo můžu přestoupit. To nemám rád, tak já vám můžu jet. Ježiš, to je strašně zbytečně zdlouhavý. Vypadni, kdo tě sem postavil, Telekom nebo co? Pojď! To je PUBG Mobile. Jedem. No? Ale bože, to jsou krámy. Tak jo. Vypadni.
Ne, budu mi plavat. Tady budu zabíjet motorkáře, okej. Dáme něco jinšího. Čau, Aši. Jo, regečko, ty vole. Je to nějaký ošos. Prej pojídač dětí, kdyby náhodou. Hele, tamhle je jeden ošos. Woho! Okay. Tak aspoň utíkej, ty vole, ne? Dobrý, neumřel. Ale já jo. Proč ne, když už? Když kapky na zem padají, Maserovi za vyučení nedají. Počkej, co je? Dobře, mám te. Ty vole, to jsou kokosy! Trevore, ty jsi taky většina plešovina. A kratší je to tudy než tudy. Je tam prej silnice, no. Co to je? Ty to musíš stihnout. Všude mají načuráno. Oh! Co olej ty kráme? No jasně. Pardon paní, já jsem nevěděl, že tam máte vložku. Od Metaliky. Now you're starting to grasp the pertinent questions. Who is this guy using my dead friend's tired ass movie quotes with my dead friend's příteli. No a on mi vede do cesty, no a ještě mi ukáže prostředák, tyhle. No tak jako nezabil bys ho. Tak bože, proč? Mám rád. Vůni kaktusů. Vojta je online. To se divím. Americký silnice, oni jezdí opačně. Proč ne, že? Tak, teďka to bude voda, abych si to nemohl... tak tam je strom. 10 tu vzal. Ten parchant jedinej ustál sám. Takže bych ho nazval... čím si? Aby sál. Sál ten vzduch. A mohl pokračovat. Jde ta vozovka. Jo, říkala ta GPS, že tu bude někde. Tak bože. Byla jsem tvoje. A ty jsi mi dal. Stala jsem se. Jestli jsi stál. Mám to ráda, když mi dáš cukr, jsem tvoje kobyl. Ty vole, co? Kvůli tomuhle sem jedu? Děláte si prdel. Ach bože. Michele, to jsou tvoje pneumatiky, podívej se na to město. No, vážení, když je vás tady takhle hodně, tak já nevím, o čem mám mluvit. Fucking fuck! I grieved for you! We weren't even fucking dead. You were my best friend. Tak to přeskočíme. A jedeme dále. Aha, mohl bych nastoupit, že jo? Počkej, já tu nejsem sám. Já ježišmarja, kroužkovatá pinda. To jdu pryč, nejse.
Stop it! Já to ještě kapánek zesílim, já nebudu mluvit, protože to asi nemá cenu. Dám tam 44. 45. Jdeme. Jeba se na večeři! Jedeme dál! Nic se neděje! No tak, tohle nevyšlo, už tam mají zavřeno. Pardon paní, já jsem neviděl, že tam máte náhrobek. Jo, co to mají za vozidla? Vypadni! Nezdržuj provoz tramvají. Tak, a je vymalováno, náže. Velice je vymalováno. Co děláš? Tohle ani náhodou. Tohle taky ne. Taky ne. Nevím, jak můžu otočit to vozidlo, ale stejně se mi to podařilo. Asi jsem dělal v syn. Pojď pěšky, ty neřáde. Bacha, šouste. No pojď ty, dělej makej. O, vidí jak retard, ale to vůbec nemá. Tak. Dobrý. A jedno, že to zkazí ten, tu, tady tu cutscenu, jo. Mně to připadá lepší. Something you go to.
Tak jo, nehlašte se všichni, kdo by chtěl teďka prostřídat, udělal jsem jednu misi, že bych chtěl, že bych šel do onlineu. Asi nikdo. OK. A nebo mám ještě návrh, jestli jsem to vůbec nezapomněl, tak holuby nevykládáme do kamen. Tak bych pustil jeden program přes plochu. A trošku to jakoby opepřil. Já vím, že mnozí z vás určitě utečou. Množném čili se mluví lépe. Nehlašte se všichni. Ono to chvilku zabere. Že bych udělal zase nějaký song, jo. A nebo můžu pokračovat misi tady v singláči. Samozřejmě je to hlavně o singlu, že jo, není to o mulťáku. Pak budeme pokračovat zatím singlu. Kolik máme? Hodinku, tak ještě hodinku určitě. No a pak ke konci teda zapnu něco přes plochu. Music Maker Jam. Kdybyste náhodou chtěli si udělat svoji vlastní hudbu, aspoň vás třeba navnadím, abyste si to zkusili na mobilu, na počítači. Je to stejná aplikace, je to stejný program, akorát je jinak udělaný, jo? Na mobilu vám to neukážu, prostě, že ten mobil chudáček umřel, no, ale to nevadí. To vůbec nevadí. Tady nějaká, která by potřebovala prošťouhnout oči, protože tam má nějaký bioptrie, který tam vůbec jí nesedějí. Spíš by je měla mít okolo hlavy obtočený, ale dobrý. To je sakra za špeluňku. No. Můžu odsaď odejít, OK. Ale přeskočit nemůžu. Řitního otvoru. Kde se to vůbec nacházím, někde ve městě? Co je toto? Rampage, proč ne? Dáme rampage, vážení a milí, dáme rampage. To je tam rampa a bude tam page. Takže zbouchneme dvě panicové a všecko. Odpaníme to a pojedeme tam. Yeah.
Jde se umírat! Tak jdeme umřít, došelní. Čau, máš ty vánoční koule? Nemám. A ty je máš? Hele, nestrkej do mě, to jsou moje koule, chápeš to? Hej, Joši, nechte toho, já vám nedám ani jedno koule. Jdi do prdele, motherfucker, okej. Okej, to jako jsem teďka vyhrál, nebo co? Aha, jo, jasně, to je jako starý pouliční, co jsi? Jo, už to chápu, boj o teritorium, okej. Rád by mě zajímalo, jak se pak skoupuje, protože mě to strašně sere. Víte, jako když máte průjem, jo? Když to vybojují, určitě to bude moje, že jo? No, dobra. Ale vidíš mě, ale já tebe, jo, koukej. Já mám rád strašně rok vážení. Kde jsou ty syčáci, já je nikdy nevidím. Jo, tak já nevím, po čem mám střílet. Maminka mi vždycky říkala. Co je? Že mám líst jak za mladá? Toto očkování nebylo fér! To je válka gangu, že jo? Vele, tak pojď! Ježíš, přebyj to! Ej, do prdelky na fialky, ty vole, a pojď, dělej. Au. Kde jste? Když to je hrozný mod toto. Úplně hovno vidět. Zlatý lejno, vážení. Ty vole, jak? Tohle není boj o teritorium, tohle je boj o holý život v závorce Leino.
Tak pojďte, hovada. Moje muška je levá. Ses to vzal! Mám rád galuše, mám rád i gumu, když se na ní projedu a mám svoji umu. Mám rád, když to pádí. Tohle nechápu jako. Znič všechny, co jsou v tvým okolí, to bych pochopil, ale jak můžu za rohem dostat one tap, jo? Tak pojďte! Pojďte si pro masera! Doprčit vedle, to je škody. Tohle nechápu! To je taky retardovaný systém, že by to AI normálně zabil. Jasně, všechno bude ztracený, nevadí. Pojď, Šunko!
Nesmíš to poškrábat. Vážně ne. A! Já už to poškrábal. Do prčic, teďka už mi to pojišťovna nezaplatí. Tak pojď, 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 pojď. V podstatě vážení, když si vezmete GTAčko, teda San Andreas ne, ale když si vezmete GTA 5, tak já nevím, co tady mám dělat, protože mě to připadá strašně omezený. Tak co děláš? Tohle není hokej. Liberec versus Pardubice, do prčic. Vzpomínám si na dobrý časy. Vzpomínám i na tebe. Však nevím, kdy pro tebe přijde. Proč mi to tady povídá? Proč jsem tu zůstal sám? Pojď! Pojď si se mnou hrát. Jedu v protisměru a nejsem tvůj kamarád. Pojď si se mnou klidně, klidně zahrát. Vzpomínám na tvoje dobrý časy, kdy jsi byla a měla si svoje vlasy. Teďka jsi nemocná, nejspíš asi. Už nežiješ a ztrácím si vlasy. Svoje si trhám a už vůbec nevím, jak se tobě o tom prostě jevím. Já vím akorát, že se sobě strádám. Když to nepřeženu, tak vím, co mám dělat. Když to nepřeženu, vím, co mám zpívat. Co ti mám říct, co mám nadávat. Já už nechápu, proč mám povstávat. Ty jsi odešla a už tu vůbec nejseš. Co vlastně, kde pak dejseš? Možná nejspíš donesu ti kytku na Vánoce a neřekneš mi dobytku. Kudy se tam leze? To je fakt běhá jak retard, ty vole. Kdybych neměl strach. A pivo je... pivo... By tě zachránilo. Však já na vánoční svátky chodím jenom za tebou do nemocnice. Oni mě tam nechtějí pustit, ale prostě tohle není porodnice, to je Aaron. Já vím, že nejseš slepice, že tě mám strašně rád, ale nemůžu tady povstat. A mám velikánský strach. Když jsem si tě nevážil, byl jsem pro tebe nejspíš asi vrah. Teď když už vím, jaký máš problémy, tak mě to tíží. Vem mě klidně za sebou. Dotkni se mé ruky. A pojď. Půjdem se zase projít. Však ty se nikdy nevrátíš. Z toho komatu ještě blíž. Hoši, vám to tam má nějak moc kecám.
Dobrý večer. Na dobrou noc. Zdůř, vítej, moc krát děkuju. Co ty máš? Koukni na svůj gameplay a tvůj demenci. Děkuju, to je vánoční dárek. Všetky děti rád já mám, to je heslo, macka uška. Ne, víš co, abych ti doporučil? Aby ses nejdřív podíval na sebe. Simone, klidně zahrajem, samozřejmě, je to sice single, já tady teďka udělám, pokud neudělám, nebo udělám, to je v podstatě jedno, nikdy jsem to nehrál, nikdy jsem neviděl žádný video. A jak tady Piču spíše, tak by asi měl jít do základní školy, trošku na tu, jak se tomu říká, na tu trošku vzdělávací výuku toho slušného chování, jo? Takže... Asi neumí číst, protože umí akorát psát. A jinak ho tam stejně vítám a přeji mu krásný den. Nikdy neviděl ani svůj vlastní chlup na prdeli, tak se tady chová slušně, jo. Nebo mu něco řeknu, co si neschová nikdy za rámeček. Broccoli, raw kale, fish oil. This recipe I got is packed with nutrients, fiber, vitamins, and it don't taste bad. I'll send you the recipe. Anyway, get this. I'm making it. Další důležitá informace pro Pičuse. Takový pačuráky. Omezený. Jo. Je ta, že tento kanál není nějaký fetiš nebo nějaký takový věci, jo. Jestli chceš nějaký fetiš, tak si strč normálně rouru do prdele, natáhni, ohřej si a otoč si a udělej si takovou tu vingli, víš, jo, a strkej si to normálně k nosu. Dokud nedokážeš pozdravit slušně ostatní, natož mě, tak jsi úplný hovno. Ty možná dokážeš napsat, ale já dokážu udělat víc věcí, než ty si myslíš. Ke mně chodí lidi, protože chcou. K tobě chodí akorát tak hovnoství prdele, který přes trubku máš natažený a čucháš to každý den. Tady máš odpověď, ty kretére. Víte co? Fajn, hodinka a něco byla, než se to nahraje do onlineu, pokud chcete, tak můžete samozřejmě jít se mnou hejsty. Každý je vítaný, pravidla jsou stanovený, pro každýho fungují stejně i pro mě. A nikdo mě tady rageovat nebude, to ani náhodou. Natož moje diváky. Jo, pojďte do onlineu, kdo chce hrát, tak může přijít hrát. Jo. Nevidím v tom nějaký problém. Tak. A já se na chvilku odmlčím. Než se to nahraje, ono to chvíli zabere.
Takže vážení, nikoho tvůj přiblbý zpěv nezajímá. A to... Tak se přidejte taky. To mi úplně uprděle. Já se aspoň za sebe nestydím jako vy. Někteří. Kdyby náhodou tě to zajímalo, tak mě nezajímá to, co tady píšeš. To za prvý a za druhý. Pokud nemáš čistější slovník, tak nepiš. Jenom se dívej. A jestli tě rageuje tvoje prdel, no tak to je tvůj průšvih, dojdi si k doktorovi. Je to úplně volný. Já si to stejně užiju i bez tebe. Jedu takovou rachotinou. Že vážení, kdo si chce zahrát, má šanci.
Vyhlašujem bounty na Masera. Kdo dá nejvíc, vyhrál.
Krásnou noc nebo den.